Amatérský golfista z Plzně Tomáš Petrů se jako dobrovolný caddy zúčastnil profesionálního golfového turnaje v rámci Evropské série profesionálů. Hráč, o kterého se staral, v prestižním turnaji zvítězil a slíbil, že se rozdělí se svým pomocníkem o výhru. Tomáš Petrů sám hraje golf už 9 let. Když byla možnost zúčastnit se profesionálního turnaje jako dobrovolný caddy, neváhal ani chvíli. Letos se vydal na Casa Serena Open do Kutné Hory už podruhé. Jde o prestižní sérii turnajů, kde hrají špičkoví hráči v seniorském věku. A co takový kedík vlastně dělá? Kedík se totálně stará o servis hráče. Nespočívá to určitě jenom v nošení holí, jde o celkovou podporu hráče. Kedíci jsou lidsky sami dobří hráči, musí znát dokonalé hřiště, měřit vzdálenosti, pomáhají číst greeny a zároveň tak mu trochu musí být i psychologi. V případě Angličana Petra Mitchella, o kterého se Tomáš Petrů staral, přišlo všechno naprosto hladce. Byl pohodář, takže jsme si hru a turnaj užívali, nejen on, já, ale vždycky celý flight. Mimo to, že hrál skvěle, tak opravdu šířil kolem sebe pohodu. Petr Mitchell nakonec turnaj vyhrál a s ním i odměnu 90 000 euro a slíbil, že se o ní rozdělí i se svým pomocníkem. Šek poslal, bohužel šek se někde zatuvoval v poště, takže zrovna předčírem mi Petr volal, že mi to posílá na účet.